Značka Mivardy v tomto roce uvedla na trh hned dva modely rodpodů. Tím menším z nich je rodpod Profesionál. Pojďme se na něj mrknout trošku víc blízka. Jedná se o velmi stabilní rodpod s velmi kompaktními rozměry. Rodpod je zabalený do opravdu velmi malého tubusu, váží pouze 2,5 kg, takže jej přepravíte naprosto kamkoliv a naprosto jakkoliv. Tento rodpod nabízí suprovou stabilitu až pro 3 kaprové pruty. Hrazdy jsou výškově nastavitelné a můžete na něj uložit bez problémů kaprové pruty i s opravdu velkými navijáky, jako jsou naše Panther SHX. Rodpod Profesionál má 4 teleskopické nohy. Nohy jsou vybavené bajonetovým systémem, takže během vteřinky povolíte, utáhnete, vytáhnete nohu, zatáhnete nohu. Středová hrazda je také teleskopická, můžete si upravit šířku té hrazdy podle vlastních potřeb a podle délky prutu, které na stojan budete ukládat. Jednou z nejzajímavějších věcí na tomto stojanu jsou tyhle ty matice. Díky těmhle těm rychlo upínacím maticím můžete stojan ve vteřině zbalit a rozbalit. Pouze povolíte matici, sklopíte nohy, sklopíte úchyty na hrazdy a máte zbaleno. Hrazdy tohoto stojanu jsou uspůsobeny, jak jsem ji říkal, na 3 pruty. Přední hrazda je trošku širší než zadní hrazda, což umožňuje pohodlné rozestavění prutů tak, aby vám šly od sebe. Rodpod Profesionál bych doporučil všem kaprařům a rybářům, kteří vyjíždějí na kratší vycházky, potřebují mít vybavení zabalené do velmi kompaktních rozměrů, tak, aby bylo snadno přepravitelné. Tak jak je zvykem u značky Mivardy, tak i u tohoto rodpodu Profesionál získáte neskutečný poměr cena-výkon.